Je Michal a Lenny. Nazdar, Xarek. A vítám vás u 15. dílu tady naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešní díle budeme dělat, tak Lenny, chceš to říct? Půjdeme do... Ne. No, teď to si se přerušilo, ale to tady řeknu, takže půjdeme do Netheru. Tak jo, čili asi pouštím stovky, dneska máme neděli, 18. srpna, teďka je 18:15 večer. Tenhle díl se točíme po 2 měsících od toho minulýho. Minule jsme tady dělali tu mapu, takže... No. No teďka půjdeme ukázat, pak jsme to za kamerou dodělali, takže mapa na 15. díl, což je tady ten, máme hotovou. Tak jo. No, takhle jdeš. Tak až tady vidíte, že jsme to tady dodělali, to od 22.6. jsme točili ten díl, poslední. Takže tady takhle vidíte tu mapu, jak vypadá ve finiši, je to teda takhle, takhle teda vypadá ta místnost, takhle jsme ji nadizajnovali, nakonec jsme tam teda dali glowstone do pozadí, krásně to svítí a tady vidíte 15. díl, je to je, takže takhle vypadá naše báze v 15. díle. Jo, a tady bohužel, protože tady jsou ty cedulky, tak jsme se nemohli dát ten plot, takže tady to musíte být opatrný, jinak spadnete dolů. Tak jo, a ještě předtím, než půjdeme, bych si chtěl zkusit enchantovat meč. Mám 22. levo, tak uvidíme, co nám tam padne. Tak, lapis. To mě štve, jak to nemění ty levely, pane bože. O, oh, Sweeping Edge 2. OK, tak 14 levelů. Můžeš to změnit tím, že si tam dáš třeba nějaký jináče předmět. A jo, pak tam dáš zpátky ten, co chceš enchantovat a to se ti... Dobře, tak jo, tak jdeme do toho Netheru. Zase běžíš. Co je zase tady to? To je zase za blok. Taková škoda těch bloků. Takový já minule jsme je nemohli mít, a teďka tady takhle zahazuješ. Dobré, ale já tam bez... No, vydat, to je pravda. Takže šutry si vezmu, pustíme obtížnost, nebo pojedeme na peaceful. Co Lenny? Jak bys obtížnost. Jo, tak a jakou budeš jí dát? Tak se máš tak nějakou zadej a já si zatím najdu nějaký jídlo teda, pokud ještě nějaký máme. Mám vůbec nějaký jídlo. Krásnou, že nemám žádný jídlo už. Ale jo, tady jsou melouny, já se ještě zajdu pro melouny. Nahoru. Každá sebe je noc, klasika. A nic, takže jsme teda měli. Když já se vlastně nedostanu, ach jo. Teď to tady někdo musel oplotit 1000 plotů. A dobrý, mám přes tak malou, no to by snad mělo zatím stačit na trošku. Kase portu k Lennymu. Šup. Tak jo, tak můžeme jít. Nebo ještě něco chceš? Já teďka mě. Domyslete si, co chtěl říct? Nic, já jsem jenom dělal. Ještě. Ještě. První. To je ta cesta je třeba kdy? 13.2. A tamhle ta poslední je ty... 4.3. Kroleň, tak... Jaký směrem budeš chtít jít? Tady máme takový zrovna napad, že tady ještě je láva. Tak asi pojď tady na druhou stranu, ne? Tady to půjde. No, co tam zase děláš? A ty se jako stavíš.
Pustil jsi tu obtížnost? Taky zapneš, nebo ji mám zapnout? I zapni. A jakou dáme? Dáme třeba normál? Nebo chceš easy? Normálnej. Je tam. Krát, že zabacha, za chvilku bude před námi další lávový jezero, jo, tak opatrně. No, tady je. A tam už je Pikmin. No to je to, že máš ty torče. Takhle Zeppelin má díky tomu jednou spadl do lávy. A bacha, zase máš takový ty hitovací bloky. Ne, ne. Jo, a kam teďka? Tam je glowstone vepředu. A už ho slyším. Hele, magma crew. Nebo jak se jmenuje. Takže. Au. What? Mě hitl, když byl mrtvej? Lidi, viděli jste to? Mě hitnul, když byl mrtvej. Tak plav, kamaráde. O magma cube, plave sem. Au, au, ty vole. Mě zabije ten hajzl. What? Člověk ten dává ta dobrou čočku. Kuňa, mám nosové brnění? Mám nosové brnění, what the fuck? OK, tak to radši provokovat nebudu tady to. Ale glowstony tam jsou, já pro ně skočím. A pigment, no tak to jsem tady zrovna nepotřeboval. Běž, běž. A on jít nemůže, tak nic no. Tak teď mě lidi držte palce, ať ho nehitnu, jinak jsem tady hodně rychle umřel. Dobré, je pryč. Máš tam něco zajímavého? Ej. Já se nic neslyšet. No, to už slyšet bylo. A nevím, proč jí to takhle blbne. No jenom tady na tomhle TS-ku. No, jako ty melony tam nejsou nic moc na to žrádlo. Já mám stejky. Ty, kde jsi to nabral? To já jsem se tam ještě musel jít pro melony, to on tady má stejky. What Tak the fuck? tak máme to, farmu na prasata. Jo, ty jsi tam všechny zabil, jako mi chci říct, jo? Ne, jenom jak... ...mě namnožil. Je, jo, jo. Co bych se spadl do lávy? Ne. No já tak jenom ty pilně, já jsem se je o ní spálil. A vůbec jsem nehořel. No, kolik ti to ubralo? Nic. Jenom... Jenom takhle se pošimralo, viď? Bacha, opak je před tebou takový ten vodopád, jo, nebo spíš lávopád by se dalo říct. Tak bacha, tě nepošimrá item, že přesně na něj mířím, ale my. Ne? Já vím, já ho vidím. Vážně? Že k němu tak stavíš radostně, ty jo. Jenom aby tě to hezky všimral. No, a už je před náma pevnina, a žál bych potom nekopal tu, nebo šel bych prostě. OK, a co s tím? A ah, dobrý, tak takhle zatím stačí. Máš ještě bloky?
A tak ještě šutr, jestli chceš. No, budu to brát jako jo. No, takže nám zase nemluví, klasika. Ovi. A ji zaslyším, takže ne. Tam nějaké. Tam to nejde položit, what the fuck? Les tam. A to ti kašu, abych tam jak lezo, tyjo. Tyjo, tady to vede ještě dolů, nebudu ti ty vole. Tam je taková lavová propast. To vidíte, lidi, jak je. Jaký je to kámoš, ty do čeho by mě strčil? Tam jsme si teda pomohli. Ani. Kdy bych odkopal ten blok nad ním, ten by se asi posral. A ne, nepojeme nahoru a neobejdeme to, že tady to nevím, jestli se nám podaří. No, a jako co? Ještě to je navíc někde ghast. Tak, to byla poslední torče. No vlastně to bylo tady to. A tohle potvora. Ale pojď, ne? Tam máš na sebou zajít, tam se nedostaneš moc nahoru, nebo ne? No i když, možná se tam dostaneš, ne? Já se letím pojď dozadu. Jo. Tady nic není. Tam jsou glowstone. Pochopitelně, že pod glowstonama musí být hezky plamínky, aby vám když tak ty glowstony pěkně schořaly. To je úplně to nejlepší, co může být. A tam je ohry. Vidíte, že na minimapy má ještě ten starý skin, ale už vidíte, že má ten novej, takže zase zpátky. Stále nám nemluví a stále nám nemluví. Jasně, že mi to tam podkopl tež, mate. A já ho obehčil, hehe. Já máš smůlu. Já máš smůlu, kamaráde. Zdravý, co myslíš teďka? Jež do prdele. What? Ani? A nechci říkat, ale tam kousíček teče láva. Keď tě to náhodou trošku nepopálí. Ty je tady debil. Hele, Enderman, jdem na něj. Ty vole, co to ještě zabiju? Za mnou je Enderman, jdem na něj. Jdem na něj. Tak pojď. Pěkně. Tak jo, tak co pak tu máme dál? To ještě něco. Já přemýšlím to, mě říkají, tady nikde není pevnost, kámo, to takových bloků. To už urazili a nikde pevnost, what the fuck. Hej, nekopěj mě tady, ty ještě tady ta láva.
Do prdele. Dobré. Au? What? To máš... Vidíš, to je karma, kamaráde. Právě, že já taky umřu asi. Tak jsem... Ne, nejsem v řeči, dobré. Dobré, nejsem v řeči, teda bylo to hodně těsný. Kolik ti to ubralo? Tak jsem tu položil bloky. Ne, tak malinko fake, chtěl jsem to přeskočit, bohužel, když letíte nad hlavou, tak začnete hořet. Hej, ty nekopy mě, ty vole, že tady chcípnu. Tam jsou glowstony, tak já pro ně zajdu. Tam, tam někde lápa, ty šmejde. Tady jak tam bude někde láva a ten se ní propadne, se posedu po tom smíchy. Ach jo. No to se natočím, jak tam bude ta láva. No to se, že tam určitě někde bude, jak to znám. Tam bude láva. Vidíte, už tam něco svítí. Dobra, myslím, že natěžený materiál mám. Jako si myslíš, že ti to z toho, co jsi nakopal v tom tunelu, stačit nebude? To, co jsem kopal v tunelu, už dávno nemá. Jak to, že ne? Když jsme kopali takový dlouhý tunel. Ještě něco nakopeme, tady toho je celkem dost toho glowstone, takže pak to už takhle než se sbírá. Víš, ne, myslím, mu to budu chtít svěřit, protože tím, jak tady furt se někam kope, tak je hodně velká pravděpodobnost, že tady hodně rychle skončí. Šup, ještě něco tu je, ještě jsou tady, ještě někde. Nic, co pak tu máme dál, tam je něco teče. Co je tady to červený? Nebo něco červenýho. Jo, to je houba. No, tam jsou další, že nevím, proč se mi dáme pro ty chce jít nahoru. No, já nemám krumpa. A nechci zničit. Tam má úplně nějaký, nemám ten s tím foršem, že mě byl vlastně. Já ho mám. Jo, což mi něj přijde. Jo, já s ním další Enderman. Já s ním kopat už nebudu. Tak možná mu půjdu pomoct. Jinak ty jsi se ani enchantoval brnění? Máš ho enchantovaný? Což to myslím? A co na něm máš? Aqua Infinity Blast Protection. Blast Protection. A Protection. OK. Tam nejdu nahoru. Počkej, mám jsme na tom dost blbě. Tam jsme, no, protože já už žádný nemám. A co? Tak, co? Já taky ne. Víme zhruba, odkud jsme přišli, že jsme furt jenom rovně. To najdem. Když ne, tak určitě jsou jedny souřadnice. No, ale na druhou stranu. Co na druhou stranu? Už jako tam, tak jsme přišli. Tak jo. No, tak co s druhou stranou? Tak, co to chceš ještě hledat v té tmě? V jaký tmě? Já tady mám co světlo teda jako. Nevím jak ty, ale já tady vám docela pěkně vidím. A když tak mám na posvícení tohleto, tohle taky totiž svítí.
Sice je tolik, ale svítí. Já počkám u plamínku. A já tady někde zahučím to něco. Ale máš nastavený to brightness špatně? A já to mám naplno. Ale že na jakou stranu naplno vypí nebo naplno zapí, ty vole. Ono se to naplno. Já tady skáču a mám zahučil. A tady už jsme to vždycky mohli přežít, když půjdu sem, sem. Tak tohle bych měl přežít, tam na skok. Ukáž? Jo, a musíš mi plný hápka. Pak to přežiješ. Když máš plný hápka, tak to přežiješ ten skok. Jsi? Tady dole pod tebou přímo. Tady jsem prostě skočil sem dolů na tu platformu. Máš plný hápka? Ale já jsem... Jsi blázen. Proč tam skáčeš? Proč tam skáčeš, skáčeš v té lávy? Proč jsi neskočil trošku dál? Tady, tady fakt někde skončí. Už jsem skončil. Kdo se seš? Ach jo, tak pojď nahoru, ne? Nebo tady já tady pustím tu lávu. Schválně, dostečeš se? Ne, nějaká bugla. Ty vole, jdeš někam. Máš to tyš. No dobrý, se jsem chtěl jít sem dozadu, že to je jedno. Co pak tu máme dál? Tady je. Ale tam je zase ta skákací blbost. Pojď sem. Magma. No. Bacha, dávají docela čočku jako, kdy máme jedna zabila. Čo, co to je kurva? Ty dávají takový čočky? Ne po mně, jak ho zabij prostě. Já se na tím dojím. Bacha, hitujou, i jsou mrtví, jo, tak. Jo? Svině, tady ty malí nikdy damage nedávali. Nikdy. Jo, yeah. Jo, yeah. Aku. Počkat, to letělo někde tamhle. Oh, ani jsem ho neviděl, kámo. Ani jsem ho neviděl prostě, haha. Tak to bylo OP, ty vole. Ani jsem ho neviděl, prostě jsem to jenom tak pinkl. Já už jsem to sebral. No, co jsi chtěl říct? Nic, já jdu pomalu k portálu. Proč? Mám natočit na teprve 20 minut, chceš už to jít ukončit? A jak ještě šel kousek? Já musím jít. Cože musíš? Vyklidit inventář a tak, ne? Tak jestli chceš, tak já mám dost místa, že mě klidně můžeš něco hodit. Jak chceš? Já tak pojď ještě aspoň musíš... sebrat, dáme ty glowstone, dáme ty jsou ještě. Až jednu torčku aspoň? Ne. Já. Tak si udělej glowstone blok, ten taky svítí. Glowstone prášek máš, tak si udělej blok, ne z toho. A svít si tím. Už vidíš? Ježiš, tak tam pro ty zádu, co jsou? Máme ty glowstone dál. Já ještě tak vezmu tyhle ty. O lidi, pozor, tohle je past. Je past na mě připravená. Ale už koukám tam vzadu, taky kope, takže... Takže kolik toho máme? Když to udělám bloky, jož už já toho mám. Ty krása, tak to bylo minimálně 2 stacky bloků už tohleto. Takže mám jeden stack. Druhý stack a 55 prášku. Ty to máš kolik? A? Ty to...
Tak jo, tak jdeme ještě dál, nebo se už chceš... Jo, další díra. Chceš se už třeba vrátit? Pomalu, no, se vrátíme. Mám na točení 25 minut, takže... Tak nějak časově akorát vyjde. Tyhle zase? Kde? O, ty pičo, dva jo. Ty vole, to si děláš prdel. Já se mi tady vodou po tobě. Je to nej... To nejde odpalit dva. Nejde no. Vždycky jenom jeden musíš. Dobrý, jeden už se zdá, že jde po mně. Nebo ne? Au. Svině. Jedu po něm oba dva. Já už jsem dneska advent jsme dostal, tak teďka to nechám na tobě. Už máš jenom jednoho. Ty vás se neumíš trefit? Nice. Jeden down. Pičo, on to ale spálí ty věci. Dobré, druhý down. Kelly, co bral ty věci, co měl? Co z něj spadly? Pečka. Jenom. A jo, tak to je jedno, tak. Já mám dva gas, ty jde tři gas, to stačí. Tak jo, tak jdeme zpátky teda. No, počkej, mám to, že musíme jít tady tudy, ne? Doprava. Ne. Jo? My jsme běželi tamhle odsaď. Běželi jsme tamhle odsaď, pak jsme tady potkali ty gásty. No však jo, vím, že ty teďka jdeš jakoby doleva. Nezapomeň, že tady jsme fightili, tady byly ty gásty a ty jsme měli nalevo od sebe. Či musíš jít tady za mnou, podle mě. Nebo jíš, já se mrknu na minimapu, to je jednodušší. No jasně. Ty jsi šel špatně. Tam dozadu musíme, tady tudy. Tudy, on teďka přemýšlí, kvůli vám jsme šli tady přes to. Víš, jak jsme se dostali tady přes to? Jo, už vím asi, už asi vím jak. Ale lidi, další pasta je na mě připravená, vidíte to? Ne, tak... Tudy má ne, nebo není vidět ten portál přímo, že jsi se portl k portálu? Je vidět. Jo, je vidět na minimapě, tak já jsem na portu. A tohle to nemám. Teleport. Tam tu, jestli chceš, pojď ke mně. A ty jsi zase kde? Ty jsi v tom? Nebo kde jsi? Krásti. Byl nahoře. A jsem byl taky nahoře, ale nikdy jsem tě tam neviděl. To je jedno. Tak jo, takže... Viděli, dali jsme si nějakou menší akcičku. Já jsem si dal Gasta naslepo. Takže pak máme, počkej, tady myslím, někde máme přímo nedetruhlu, tak vydrž. Nestrkej to vlastně kam, pak do to bude třídit, tady je nedetruhla. Takže šup, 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 ještě z tohohle uděláme bloky. Šup, šup, dobré. Tady nic. Tady jsem si někde viděl tu enchantovanou knížku, abych ji rád dal k těm ostatním tady. Šup, dobré. Tak jo, Lenny, tak... 29 minut, tak to asi pomalečku ukončíme, ne? Asi tím. Tak se ještě půjdeme ještě tak vyspát a půjdeme to ukončit. Jo jo, oba dva jsme si dali advancement. A se jich příští díle postavil ty stáže, že ty koně už je tam meditujou. Co tam furt jsou. Co ty na to? Nebo za kamerou stáje? Jak bys to chtěl udělat? Jdeš na kameře. OK. A kam jdeme teďka? Tady je těch zvířat lidi. Kolik už jich tady je.
Jako si, že jsi náhodou něco zabíjel? Zabíjel. Jo, a kde? Že to není moc vidět. A nic, no. To hučí, já jdu pryč. Tak pojď tu rozhlednu, tam to slyšet není. Máme rozhlednu, tak půjdeme tam. Já jdu do své klubovny. Vidíš vlastně. Tam vůbec plánuješ co, ty jo? Už to je taky docela dlouho. A myslím, ta podzemní místnost tady. Tady pod tím schodem. Tak tvary. Dobře. Provize máme, takže to vždycky bychom mohli. Kdy udělat lektvary, tak to ukončíme. Tak lidi, jak mi to tápra, než ukončíme. Děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám to líbilo. Pokud tam zapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme. No a zůstane někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Ahoj. Tak jsme ještě na skok zpátky, je to asi tak 10 nebo 15 minut, co jsme ukončili ten díl, takže pořád máme tu sobotu 18. srpna a no, teďka vám chci ukázat takový menší progres, co jsme udělali, je, že jsme tady teďka postavili ještě tyhle ty stáje, už jsme se navedli koně, takže konečně už nám nebudou chodit po posteli vytileny. No, tak není zase není slyšet, klasika. No, jo, no, moj, ne, byl VTS-ko. Asi jo. No, takže teda takhle vidíte, jak jsme to postavili. Takže tady teda ten černý je můj a tady ten šedočerný je Ledyho, takže takhle teda je design těch stájí, To než... není kuň, to je zebra. Jasně. Černobílý. No, takže teda takhle jsme to postavili, je to taková malá boudička, ale těm zvířatům to bohatě stačí. Tak jo, takže to byl jenom takový menší skok a no, zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Ahoj.